Chtěl jsem probrat už delší dobu tyto věci, které dneska budeme probírat. Správnou chronologii nejenom doby soužení, ale i toho, co vede k době soužení. Události před dobou soužení. Skočme přímo do toho. Položím první otázku. Hodně lidí ví, co teď řeknu. Stane se vytržení. Spustí vytržení dobu soužení? Tak si to rozebereme. Spustí vytržení dobu soužení? Bohužel ne. Je to trošku nepochopení. Myslím, že to pochází ze dnů, kdy vznikla eschatologie v rané církvi, kdy si lidé prostě snažili si to nějak vysvětlit. A my dnes víme, samozřejmě udělali jsme mnoho výzkumů v této oblasti, a čím blíže žijeme k této době, tak více chápeme. Neměli bychom mít rozmazanou vizi tohoto, ale velice jasnou vizi. Co začne dobu soužení? Je to podepsání mírové smlouvy mezi Antikristem a Izraelem, což odstartuje Danielův 70. týden. Co se tedy stalo v časné církvi? Oni si to začali vykládat, bohužel, tuto naléhavost jako první událost. A odtamtud pochází ten problém. Ta okamžitost neznamená, že se to může stát kdykoliv, a to se může stát i právě teď, to vytržení, ale není to první událost před dobou soužení. Když vidím před dobou soužení nebo nastavení toho, co se bude dít v době soužení, což chápeme, tyto věci už zde jsou. A když čteme knihu Zjevení jako v Královské, je plně zapsáno chronologie v Danieli kapitola 2 a kapitola 7, že přichází 10 králů až po globální vládě. A je velice jasný, že zde jsou stupně, které se musí nejdřív stát. Takže když jste v době soužení a jste ve fázi 10 králů, tak víte, že se formuje globální vláda. A proto někteří kazatelé vidí globální vládu, že se formuje před tím, než bude doba soužení. A pak až 10 králů přichází, tak to chápou tito pastoři. A my jsme tedy začali vyšetřovat, hledat informace v Bibli. Generace, která žije nejblíže těmto událostem, tak je pochopí samozřejmě nejlépe. S tím souhlasím. Ano, my je chápeme lépe než lidé, kteří žili v dřívější době. Já mám rád tyto kazatele z dřívější doby, samozřejmě, ale teď víme s větší jistotou, co vidíme a co říkáme, co se odehrává. My stále ještě chápeme, že vytržení je okamžité a je před dobou soužení, což neznamená, že neuvidíme přípravu těch věcí. Mnoho křesťanů to chápe, jakože si myslí, že budeme pryč, až se to začne připravovat, ale to je špatně. My vidíme, že se to překrývá. Lidem bylo zaslíbeno, že budou vytrženi před dobou soužení, před tím, než začnou podobní bolesti, než začnou... Trošku do toho skočím. Mávám tady rukama, promiňte, já jsem z Itálie. Takže vytržení se stane a potom máme určitou času mezi vytržením a začátkem doby soužení. Tak si rozebereme, co se v tom čase může stát mezi vytržením a začátkem doby soužení. Co vidíme dnes ve světě? Formují se věci, které přijdou s dobou soužení. Mnoho lidí slyšelo, když jde do zpráv, tak se formuje celosvětová vláda.
Oni opravdu zkouší a snaží se velice tvrdě a protlačují celosvětovou vládu, ale já to chápu tak, že celosvětová vláda je opravdu přivede těch 10 králů a 10 království a opravdu to nebude skutečnost, tady je trošku nepochopení. Chtěl bych to vyjasnit, protože spoustu let vyrostli jsme v té době, kdy toto pochopení, oni nás učili, že celosvětová vláda bude přítomná na počátku doby soužení. Celosvětová víra, celosvětové náboženství, celosvětová měna a mnoho let, možno desetiletí, jsme měli toto pochopení tohoto. A že tak toto bude. Ale není to tak. Tím, jak se blížíme k té době, tak se věci stávají jasnějšími. A teď, když studujeme písmo, tak vidíme, řekl si Brandone před rozhovorem, že zlatý standard, že každý by měl koupit tuto knihu od doktora Arnolda Fruchtenbauma Kroky Mesiáše, což je ohromující kniha, ve které najdete odpovědi, na které nikde jinde odpovědi nenajdete. To opravdu je to, co se bude odehrávat. A my vidíme, jak se připravuje celosvětová vláda. Všichni tito elitisti protlačují globalisti celosvětovou jednu světovou vládu a formuje se 10 králů a potom to bude rozděleno, svět bude rozdělený do 10 království a od nich pochází těch 10 králů. Ano. Takže odkud to dostáváme je Daniel kapitola 7, začneme veršem 23-24 a to nám dává tři fáze. Imperialismu, nebo čtvrtá šelma, nebo někdo to nazývá Řím. Budeme říkat systém šelmy. Daniel předpovídá, a my to vidíme v Daniel kapitola 2 a 7, je pět fází k imperiálnímu Římu. Nebo k systému šelmy, k vládnutí šelmy. A teď jsme ve fázi dvou nohou z Danielové sochy. Dostáváme globální vládu. Daniel 7.23 nám říká, že on svede celý svět a třetí fáze, která z toho vzejde, je 10 království, 10 králů. Evidentně globální vláda nemůže přežít dlouho a okamžitě se rozlomí do 10 globálních oblastí. Pokud čtu Daniele, tak se říká, že musí být 10 národů Evropy. To není tak, je to špatně. Protože 10 králů pochází z globální vlády. A lidé říkají, že to bude 10 národů v Evropě, ale to chápou špatně. Oni jsou narození těchto 10 království z celosvětové globální vlády. Tato globální vláda bude kontrolována v 10 regionech světových. Když se podíváte do internetu a zadáte si 10 globálních regionů, tak už je tam najdete. Ano, to je šílené. Zde existují stále země, které mají tendence nacionalistické a chtějí se zachovat svoji státnost, jako třeba Rusko. A my zde máme nějaké informace, se kterými bojujeme. A tak pak taky Izrael. Víte, Izrael v této době rozpadla se jim vláda. Máme léto 2022 a v září, v říjnu budou mít nové volby. A potom také je zde neustále pocit nacionalismu. Spojené státy a Rusko. Jak nám toto hraje do jednosvětové vlády, když stále máme zde státy a národy, kteří trvají na své nacionalitě? To je otázka, která povstává v lidech. Je to hlavní problém pro globalisty a oni budou pokračovat a bude to stále ten problém pro globalisty, pro globální vládu. Ale ta vláda nemůže vydržet velmi dlouho. Naše vodítko je to,
že na prstech Danielovy sochy máme zmícháno části z hlíny a části ze železa, tato socha, což nám říká, že železo je Řím, neboli imperialismus, čtvrtá šelma. A hlína pochází ze země, protože člověk je ze země. Co nám tím Daniel říká, když máte železo, který reprezentuje globalismu a hlína reprezentuje nacionalismus, takže nejlepší interpretace je, že důvod, že dokonce i ty prsty, až budeme v té době těch prstů, tak bude neustálá bitva mezi globalismem a nacionalismem. A přesto, že desátá fáze nebude trvat 3,5 roku, protože Antikrist převezme vládu a jeho království bude absolutní imperialismus a za 3,5 roku bude zničen. Lidé musí pochopit, že to nebude celosvětová vláda nějak. To bude vynucené. Dokonce přesto, že bude vynucená, tak nebude fungovat. Podívejte se na Brexit. Anglie odešla z Unie. Nacionalističtí a patriotičtí lidé v jejich vlastních zemích neustále bojují proti globalismu. Někteří lidé si říkají, mluvíš o tom, budete vlastnit nic a budete šťastní? Ano. To je ta věc. Existují lidé, kteří se snaží všechno ovládat a pak máme věřící a pak máme zbytek lidstva, kteří jsou připraveni na tu jízdu. Zbytek lidstva, s těmi budou mít globalisti problém. To nejsou praví věřící a ti s tím půjdou, budou tomu věřit, a protože budou mít svůj život lehčí tím. Ale někteří budou odporovat. To, co bylo učeno v časné církvi, že každý bude souhlasit s tímto systémem šelmy, ve skutečnosti v době soužení 3 z králů zaútočí na Antikrista. Ano, definitivně to dneska rozebereme. To je část chronologie, kterou chceme dnes rozebrat. Doufám, že se dostaneme skrze všechny tyto fáze. Musíme, protože toto je video a lidé to chtějí slyšet. Dokonce do dneška není jasné, široce rozšířené, tento správný názor. Lidé si myslí třeba vytržení. Pojďme mluvit o vytržení, nebo pojďme mluvit o době soužení. Takže není to pokryté z globálního pohledu, z celkového. Pojďme mluvit o pečetích. Tyto předměty jsou rozebrané, ale když se začneme věnovat správnému sledu událostí, je tam velké nepochopení a lidé neví, co přijde před čím. Já toto studuji a studoval jsem to. Je to opravdu ohromující, protože si říkáte, já už to najednou vidím, jak se to může stát. Například stane se vytržení, a pak máme časovou prodlevu. Může trvat 2 měsíce nebo 2 roky. Já s tím nesouhlasím. Když jsem se připravoval na tento rozhovor, tak jsem studoval ta písma. Já tady nahodím tedy návrh a ty mi řekneš, Brandone, co si o tom myslíš. Stane se vytržení a já si myslím, že to nemůže být 2 roky. Myslím si, že to může být, musí to být ale delší rok, delší doba, třeba 3,5 roku, minimálně 3,5 roku, ano. Protože máme zde Rusko a každý dnes vidí, jak Rusko probudil, jak se probudil spící medvěd. Někdo, kdo si myslí. Když kdo by šel do nory spícího medvěda a snažil se ho probudit, toto přesně bylo uděláno. Putin je bláznivý. Nekomentujte to, nepište mi e-maily, že bych byl na straně Putina nebo Ukrajiny. Celá situace je špatná, Putin má své problémy a Zelenský má své problémy. Já neříkám nic, já jsem nestranný, ale máte Rusko, který
vnikne v bitvě Goga Magoga, myslím, že se to musí stát hned po vytržení, ale je to před dobou soužení. Toto se musí stát mezi vytržením a začátkem doby soužení. Neřekl jsem před vytržením, řekl jsem před dobou soužení. Ovšem, vytržení je také před dobou soužení. Takže Rusko vlítne do islámských států, což je v Ezechieli 38. Takže popíšeme teď ten problém. Já to přečtu. Kde je Ezechiel 38? Ne. Nepijte kafe bez kofeinu, to vám nepomůže. Mně nepomáhá. Piju kafe, abych se cítil jako ostatní, ale já nemůžu kofein. Každý pije kafe, tak já nechci být zanechán. Takže kapitola 39. Začínáme veršem 9. Potom ti, co přebývají v městech Izraele, vyjdou a začnou pálit zbraně a štíty a šípy a javelíny a budou dělat ohně 7 let. A nebudou muset chodit do lesa pro dřevo, protože budou pálit ty zbraně. Toto říká Bůh. Takže si popíšeme těch 7 let, protože to je hodně. Oni budou 7 let pálit zbraně. Můj osobní názor je ten, že to musí být minimálně 3,5 roku před dobou soužení, protože jak vidím, že oni pálí prvního 3,5 roku zbraně, tak opravdu zde není žádný jiný možný scénář, který by do toho pasoval. Tak teď ty, Brandone, se vyjadři. Ano, souhlasím. Časovací element v Ezechieli není, neumisťuje. On říká, zde máte minimálně 7 let pálení zbraní. To se nestane v době soužení. Každý s selským rozumem si uvědomí, že v uprostřed době soužení Židé musí jít na útěk. Oni nebudou mít čas pálit zbraně v tomto čase. Když nás vyučovali o svobodě, jeden týden, tak on řekl, máme zde časovací element. A zde můžeme vidět, jak říkáš, minimálně 3,5 roku, kdy Antikrist dává mír pro ně. Za tím časem na to zapomeňte v době soužení. A v miléniu se to nestane, tam to ani nedává smysl. Takže největší smysl to dává, když to dáme do Gog a Magogu a do události před dobou soužení. Takže minimálně 3,5 roku předtím. Oni nás to vyučovali, že to může trvat třeba 10 let. 10 let minimálně. A můžeme být pryč, ale 10 let může být ta časová prodleva předtím, než vůbec začne doba soužení. To není jako vytržení a hned doba soužení, to ne. My všichni vidíme, že potřebujeme tu časovou prodlevu. Zde musí být systém, který se musí rozvinout. A znovu my vidíme toto vyvinout. A když se dostaneme na hladinu, kde je systém v době soužení, tak potřebuješ víc času, aby se to rozběhlo. Doba soužení není okamžitá. Pouze vytržení může nastat okamžitě. Doba soužení potřebuje nastavení určitých věcí. Potřebuje to víc času, aby se to všechno připravilo. A odtamtud přichází ta doba, ten čas mezi vytržením a dobou soužení. Já jsem to studoval 30 let, ale nevidím, jak by to mohlo jinak fungovat. Někteří lidé to dávají na začátek doby soužení, ale kde vezmete potom 7 let? Je to figurativní? To můžete napasovat pouze do začátku doby soužení, nebo když to dáte do prostředka, tak musíte některé věci zduchovnit. 7 měsíců myslíte, že myslí opravdu 7 měsíců? 7 měsíců budou pálit, neboli pohřbívat ty těla a 7 let budou pálit zbraně. Takže tady je alegorizace textu. To ani nepasuje do ničeho. Možná je to 7 let. Musí být 7 let. Další věc, kterou často nepromýšlíme, je,
což bychom asi měli. Nathan Jones nám to řekl posledně. My neuchopíme tu gravitaci toho, co se doslova stane, jednu sekundu po vytržení. Ten nepořádek, který bude na globální úrovni, celý svět bude paf z vytržení. Všichni globalisti si z toho využijou a oni říkají, nikdy nenechte krizi jen tak uplynout, aniž byste ji využili. Oni si mysleli, že to bylo v roce 2020. Oni zbohatli všichni na té krizi. Oni si mysleli, že to bylo v roce 2020. Krizi, na kterou oni čekají, je vytržení církve, protože to opravdu zanechá svět v neskutečném nepořádku. My nemůžeme rozumět a nemůžeme to ani pochopit, tu strašlivost toho, co se stane. Ne, to nemůžeme. To bude nejkataklizmičtější věc, která se kdy stala, a příběh, který oni řeknou lidem, je vystraší ještě víc. Protože oni neřeknou, a víte, Bůh vytrhnul věřící. Oni řeknou jejich lež. A ta lež je vystraší ty lidi do smrti a do podřízení. A my vás teď musíme chránit a lidé se podřídí. Jistě, s tím souhlasím. Stane se vytržení, máme tedy roky. Já věřím, že to budou roky mezi vytržením církve a začátkem doby soužení teď. V té době času mezi těmito dvěmi událostmi přijde antikrist na scénu, ano, musíme ho mít na scéně. Ano, on povstává k moci, přesně, on je tedy na scéně a on spolupracuje s tímto celým systémem a dostává se k moci. On bude povstávat, získávat si moc a pozice. On je naživu v dnešní době a už určitě pracuje někde v nějaké politické. On tedy musí přijít do určité hranice moci, protože co začne s dobou soužení je podepsání sedmileté mírové smlouvy, promluv o tom trošku. Takže povstání neboli vzestup antikrista k moci, on přichází jeden z těch deseti rohů, je to muž bez zákonnosti a mnoho lidí si myslí, že on dostává svou pozici moci skrze bezzákonnost. Dokonce Hitler byl zvolen ve volbách, férově. Lidé pro něho volili, ale antikrist nebude zvolen. On povstane nelegálně, on bude dělat bezzákonné věci. Může zabíjet lidi nebo cokoliv. Může čítovat. Bude bezzákonný prostě. Takže v tomto případě, když se nacházíme v posledních dnech, což věřím, že ano, nemůžeme ho identifikovat, protože 2. Tesalonickým kapitola 2 nebudeme schopni identifikovat antikrista, dokud není odstraněna církev. Když si přečtete 2. Tesalonickým, myslím, že je to ve verši 3, Pavel říká, dvě věci se objeví před tím dnem Pána. On říká, za prvý to bude velké odpadnutí, což už vidíme, a potom bude zjevení antikrista. Ano, správně, a zde máme věc, velice jasně lidem můžeme říct, že my nemůžeme identifikovat antikrista, protože ten, kdo tomu brání, ho drží zpět. A jednou, až bude ten, co tomu brání, odstraněn, tak se dostáváme do té časové prodlevy. A antikrist bude zjeven před dobou soužení, před začátkem, ne církvi, ale je to pro Izrael. On bude zjeven Izraeli, aby jim řekl, toto je ten chlápek, toto je ten mesiáš. Eliáš je osoba před dobou soužení. Podívejte se, že Malachiáš, on přichází před dobou soužení. Eliáš je zpátky na zemi. A pak zde máme narození 144 tisíc. Možná to budou pomocníci Eliáše, kdo ví. Až bude zjeven před dobou soužení, je to, aby varovali Izrael.
Neobchodujte s ním, je to varování ne církvi, je to varování Izraeli. V tom si to musíme ujasnit. Mnoho lidí si nevěnuje pozornost detailům. Oni si myslí, vstane se vytržení a pak hned začne doba soužení a hned bude antikrist zjeven. Ne, Pavel říká před dobou soužení. Musíme být opatrní, to jsou ty detaily, na které se musíme soustředit. Zde máme postup událostí, to je velmi důležité. Bude zjeven nějakým způsobem Izraeli předtím, než oni podepíšou mírovou smlouvu. Vrátím se do 2. Tesalonickým kapitola 2, verš 3, jak jste již viděli, s Lee Brainerdem. Jsme trochu začali rozebírat věci ohledně tohoto verše, kde se říká, že odpadnutí není fyzické, je to doslovné odpadnutí opuštění víry. Myslím, že 100% toho se musí stát před dobou soužení, ne před hněvem, dokonce i přesto. My toto vidíme, jak se to děje dnes, ano. Vidíme toto masové odpadnutí, když přijde na pravé biblické učení. Nikdo se o to nezajímá v dnešní době. Zde máme bojovníky sociálního soudu v církvi, máme probuzence v církvi, máme v církvi další hnutí LGBT v církvi. Tyto věci jsou všichni v církvi. Tyto církve eskalují exponenciálně, rozšiřují se. A toto jsou stíny celosvětové vlády. A už to není ani konspirační teorie. Oni už to otevřeně říkají, že chtějí celosvětově vládnout. Toto se musí stát před dobou soužení. Ano, po vytržení, ale před dobou soužení. My to už vidíme, jak se to připravuje dnes. Představte si lidi, jak blízko je Pán, aby přišel pro svou nevěstu. Je to strašně blízko. Měli byste si to lidi uvědomit. Je to hodně, hodně blízko. Dejte si svůj dům a své věci do pořádku. A držte to v pořádku, protože Satan se bude snažit maximálně vás odvrátit od myšlenek na vytržení. Takže doktor Arnold Fruchtenbaum říká, cituje, že něco musí předejít, dobu soužení není stejné, jako že něco se musí stát před vytržením. Víme tedy, že vytržení nezačíná doba soužení. Takže když věříte, že vytržení spustí dobu soužení, to není pravda. Zde jsou události před dobou soužení a zde jsou události po vytržení. Všechny patří do stejné skupiny, do časové prodlevy. Nevíme, jak dlouho to bude trvat, až kolik bude potřeba na vyčištění nepořádku po vytržení. Doktor Fruchtenbaum říká jasně, že vám je zaslíbeno, že budete vytrženi před dobou soužení. To je záslíbení, protože to je hněv Boží. Ale není vám zaslíbeno, že budete uchráněni před událostí, před událostmi, které se stanou před dobou soužení. A je velice možné, že my uvidíme bitvu Gog Magog. Někteří lidé tomu věří, někteří ne. Někteří říkají, že budeme vytrženi před Magogem. Ale to je prohlášení, který udělal. A dovoluje to, já souhlasím s písmem, kde se říká, že uvidíme události před dobou soužení. My už je vidíme. My už jsme jich mnoho viděli. My vidíme Mesiášovi první porodní bolesti, když se říká, že to bude znamení konce času. První světová válka, kdy národ povstal proti národu a království proti království. To jsou věci, které jsme zažili. Brandone, já tě trošku přeruším. Mám tady komentář od jednoho člověka. My jsme to zmínili. Celosvětová válka nebyla celosvětová válka, protože ta osoba. Napoleonská válka byla první světová válka, také nebyla.
Napoleonská válka, když ji studujete, tak se stala, ta byla regionální. Ano, díky. Celosvětová válka číslo 1, když proberu sekulární historie, bylo poprvé, kdy jsme měli multiregionální a nikdy se to nestalo v historii. A nemůžete říct, že všechny napoleonské války, tam nebyly všechny národy, ani v první světové válce, ani v druhé světové válce. Takže události, které jsme viděli před dobou soužení, je návrat Izraele. Ten se stal v roce 1948. Už jste viděli události před dobou soužení. Už jsme viděli několik porodních bolestí, formace, koalicí, Goga Magoga, Izrael si bere zpátky Golanské výšiny. Už jsme viděli spousty věcí. Staré město v Izraeli, v Jeruzalémech byly převzaty. Staré město bylo převzato hory a teď oni přebírají Chrámovou horu pomalu. Lidé říkají, že neuvidíme události před dobou soužení, ale my už je vidíme, to už jste viděli. Ježíš to řekl, co se má stát a spousta věcí z nich už se stala. Myslím, že události, které už se staly, druhá světová válka, vznik Izraele, už nebyly brány dřívějšími pastory v potaz. Ale dnes je musíme zahrnout do toho, co Ježíš řekl, že to jsou už skutečnosti, které započaly porodní bolesti. A lidé musí přenastavit pár věcí ve své hlavě, které ještě uvidíme, protože co se dnes děje, Pablo, že lidé jsou svedeni a oni říkají, myslel jsem, že to nikdy neuvidím, myslel jsem, že nikdy neuvidím digitální měnu. Můžeme být vytrženi, ale může být zavedena digitální měna. Už jsem o tom slyšel, ano. Všechny další věci, na které nás připravují. Takže časová linie je, abychom pochopili tyto události před dobou soužení. Může se stát blackout, může vypadnout celosvětově elektřina nebo regionálně. Zde máme 5 blackoutů, který se stanou v době soužení. Kdy je slunce zatemněno, měsíc je zatemněno a hvězdy nevydají své světlo. Veškerý přirozený světlo je vypnutý. Takže elektřina v domě ne, jo? Ne, myslím, že přirozené světlo. Nevím, jak dlouho, ale stane se to na začátku, před dobou soužení a stane se to 3x během doby soužení a stane se to při druhém příchodu, jistě. Myslel jsem, bylo všimnutí, povšimnutí. Neptejte se mě, odkud to beru, ale nějaký pastor mi říká, že první 3,5 roku bude mír, to můžeme klidně přeskočit. Odkud to berou tyhle názory. Je zajímavé, že se stane vytržení a bude velké množství bohatství bude zanecháno. Máme mnoho bohatých věřících. Bůh obdaroval ženy a muže, aby měli velké biznesy a mohli podporovat práci církví. Bůh jim dal tyto dary, aby mohli pomocí těchto financí podporovat další organizace. A toto bohatství při vytržení bude zanecháno na této zemi. A je zde pochopení, někdo si myslí, že bude perioda prosperity kvůli tomuto všemu bohatství, které bylo zanecháno, že bude rozděleno mezi lidstvo a lidé budou šťastní. To nemůže být dál od pravdy, protože to, co vidíme dneska, co vidíme, globalisti to seberou pro sebe, stát to znárodní, oni to nikomu nedají, samozřejmě, že ne.
co si můžeme myslet o této prosperitě, protože když mluvíme o době soužení, tak já už vím, že jeden z těch pečetí říká, že hrst pšenice za denár a prostě celá idea, celá myšlenka je, že globálně bude hlavní problém získat jedno jídlo. Nezáleží na tom, kde na světě budete, bude ekonomická katastrofa, budete vlastnit nic. Já to řeknu takto, nebudete vlastnit nic a budete šťastní. Neumí ani mluvit anglicky ten člověk, který toto hlásá. Už vás mám. Ano, tento plešatý blázen. Takže dokonce před dobou soužení vidíme, že může být zavedena i digitální měna. Je to nejjednodušší věc, jak kontrolovat lidské životy. Nedává to moc smyslu. Ano, potom, takže vidíme, když při době vytržení bude už zavedena digitální měna, tak bude velice snadné sebrat, zestátnit tu měnu. A také se říká, olej a vínu neškoď. Takže elity nebudou postiženi tímto. Oni nebudou limitováni a budou mít neustále maso a krevety a všechny ty dobroty. Ale normálním lidem budou posílat červy a trávu. V Tesalonickém kapitole 1, v kapitole 5 se říká, když řeknou mír a bezpečí, padne na ně náhlé zničení. Toto je událost před dobou soužení. Toto je období před dobou soužení, protože náhlé zničení je, když nastává doba soužení. Až tu odsud budeme, až skonfiskují naše majetky a donutí každého do globálního systému, tak řeknou, konečně jsme dosáhli míru a bezpečí, o kterém jsme snili, a zde se lidé budou cítit dobře. A potom tedy začne doba soužení. Nevím, kde, odkud jinuť toto může pramenit. To není ten případ. Probrali jsme, nedostali jsme se k šíleným věcem, ale probrali jsme vytržení, probrali jsme časovou prodlevu a teď se dostaneme do doby soužení v tomto rozhovoru. Co začne dobu soužení je, že Antikrist podepisuje nebo posiluje existující smlouvu. Ano, o tom je možno debatovat. Někdo říká, buď to posílí existující smlouvy, nebo podepíše nové, ale toto každopádně odstartuje doby soužení na 7 let a je to falešný mír mezi Antikristem a Izraelem. To doslovně ten den, kdy oni to udělají, tak můžete počítat doslovně přesně 7 let, což je 1290 dní, něco tak 75 dní na konci tohoto, ale co zde máme je 7 prorockých let, což je 360 dní, je prorocký rok, můžete časovat druhý příchod, můžete si ho vypočítat. Tedy Bůh říká, nikdo neví den ani hodinu. Zde máme odkaz, což znamená vytržení. Nikdo neví den ani hodinu, ale to nám odkazuje na druhý i příchod. Možná se mýlím, že nikdo nezná den ani hodinu. Nesnažte se vypočítat, kdy přijde Pán. O to se nesnažím. Je to, myslím, neznáme den vytržení. Může se stát kdykoliv. Ať už věříte v soužení před
Ve vytržení před soužením nebo v půlce doby soužení my nevíme, kdy přijde druhý příchod Kristův. To nevypadá, že by to dávalo smysl. Můžeme si o tom trochu promluvit? Jo. Když Mesiáš použil výraz, že nikdo nezná den ani hodinu, tak to odpovídá na svátek troubení, na Rosh Hashana, protože když je Rosh Hashana, tak oni čekají, až se objeví první srpek měsíce. Je to tedy dvoudenní pozorovací svátek. Víte, kdy to asi přijde, ale nevíte přesně den ani hodinu. Takže Rosh Hashana, jazyk Rosh Hashany, když použijeme tento jazyk, je spojen s vytržením, protože vytržení je spojeno s Rosh Hashanou. V 1. Korinským 15 nám Pavel říká, že na poslední polnici budeme vytržení. Poslední polnice je odkaz na dobu soužení, na Rosh Hashanu. To zatroubení Tekia Gedola je poslední polnice. Takže když Pavel říká, že budete vzati na poslední polnici, je to přímý odkaz na Rosh Hashanu, na svátek troubení. Co si tedy uvědomujeme, je tedy toto výrazosloví, je spojeno s vytržením. Když Ježíš říká, nikdo neví den ani hodinu, ani syn člověka, v tom kázání na Olivové hoře je to aplikace k vytržení, ne k druhému příchodu. Nezáleží na tom, kde budu v době soužení, kdy ten den začne. Takže co vidíme ve většině veršů je verše o vytržení, protože to se aplikuje na vytržení. Ne tedy na druhý příchod, protože to budete přesně vědět, kdy je ten den, protože si to budete moci spočítat. Od podpisu té smlouvy, ale den ani hodina je aplikována na vytržení, protože tam se skutečně neví, kdy vyjde srpek měsíce. Až zazní poslední polnice, Tekia Gedola, to je ta nejdelší. Slyšel jsem některé názory na druhý příchod nebo na vytržení církve, takže jsem rád, že si to pro nás vyjasnil. Máme tedy začátek doby soužení, startuje podpisem smlouvy. Antikrist tedy nepřibírá okamžitě moc. Antikrist nebude celosvětový diktátor hned od začátku doby soužení a my nebudeme mít celosvětovou vládu hned od začátku doby soužení. Víme, že celosvětová vláda se přeformuje do 10 království na začátku doby soužení. Nebudeme mít okamžitě celosvětovou náboženství. Budeme zde mít tento Babylon. 1.5 roku doby soužení není zatím ještě systém šelmy, zatím nemusíte uctívat antikrista, aniž byste museli zemřít. Trochu o tom probereme. Musíme to vyjasnit. 1.5 roku doby soužení z pohledu vlády a náboženství je opravdu rozdílný před druhou polovinou doby soužení. Ano, výborně. Takže chápeme to tak, že kniha Zjevení je napsána ve chronologickém pořádku, kromě Zjevení 17 a 18, kteří byli napsáni v chronologickém pořádku, ale oni jsou vloženi do tohoto periody času, ne proto, aby byli chronologický, ale aby pomohli pochopit, co se bude dít v době soužení s Babylonem. To, co chápeme v 17. a 18. kapitole je, 17. nám odkazuje na prvních 3.5 roku doby soužení a 18. nás odkazuje na druhou polovinu doby soužení. V 17. máme 10 králů, kteří drží ženu a využívají ji, používají jako vodítko, která spojí lidi v tomto Babylonu. Satan rozumí a ví velice jasně, že budeme mít jakýkoliv typ vlády, budeme mít typ
spojení, což spojuje lidi ve falešné víře a každé království, dokonce i Konstantín byl tak chytrý, že spojil římskou říši tím, že způsobil, že křesťanství se stalo oficiální náboženstvím. Takže Konstantín opravdu věřil, ano, že během prvních 3,5 roku máme 10 králů a oni budou tolerovat, ano, oni budou používat ten Babylon, oni tu nevěstku budou tolerovat. Podle mého názoru věřím, oh bože, jak bych to opatrně řekl, že nevěstka sedící na šelmě, vůdce, který vede tento falešný ekumenický hnutí, je římský katolická církev. Ano, to je pravděpodobně, já věřím. Že bude vedena tí římskokatolickou církví. Ano, myslím, že jo. Jako velká konglomerace věřících. Když se podíváme na celosvětovou scénu, kdo má nejvíc peněz na světě, kdo má největší vliv, je to papež František, je to Vatikán. On se snaží přivést všechny muslimy do svých ekumenických pohybů a hnutí. Takže bude to římskokatolická církev a věřím, že oni budou vůdčí silou v tomto, protože podívejme se, na konci dní vidíme sociální spravedlnost, která máme zde probuzenectví v církvi, LGBT v církvi, máme zvrácenou teologii, můžete pokračovat. Podle mého názoru to není ta nevěstka, ale já věřím, že toto jsou elementy, součásti, které nevěstka povoluje, aby byly součástí systému, protože zde se opravdu říká, to zabere každýho. Každý je s tím spokojený. Budeme tě akceptovat, ať seš ten nebo ten. Takže co to Francis podepsal, papež František, s islámským imámem? Nevím, jak se jmenoval, je to velice vlivný imám a bylo to v roce 2019 a oni podepsali deklaraci, prohlášení, kdy se formuje, ustavuje celosvětová náboženství a tím založili tento konglomerát a byl to první krok v tomto, že každý je dítě boží a tento typ smýšlení. Takže mnoho lidí si to zapsalo jako hlavní tlak římskokatolické církve, ale máš pravdu, věci, které oni říkají lidem, nemusíte být součástí našeho náboženství, stačí, když budete uznávat určité hodnoty, můžete být transgender, probuzenec, LGBT, můžete si chodit na pochody píchy a tak ve svém soukromí. A víme, že římskokatolická církev v historii je lemována špatnými věcmi. Nechci omlouvat církevní historii, ale na konci vždycky římskokatolická církev byla vůdcem všech těchto špatných věcí, které se v historii staly ohledně církve. Hrozný věci. Takže mě překvapuje, že to je přesně to, co se stane znovu. A to není jenom z buddhisty a z imámy. On šel dokonce do Brazílie, ten František, kde uctíval matku zemi a přírodu Boha. Oni uctívali nějaké rostliny, přivezli to dokonce do Vatikánu, tam kolem toho tančili. Je to zaznamenané na videích, takže si to můžete vyzkoumat, zjistit si to, že Bible je opravdu pravdivá. Zde máme ekumenický pohyb prvního 3,5 roku. Zde máme nevěstku Babylon, což je šelma, pak to máme, ona bude tolerovat tyto věci, pak máme 10 králů, pak máme falešný systém náboženství, pak máme antikrista, takže 10 králů bude tolerovat nevěstku Babylon a antikrist bude tolerovat 10 králů po určitou dobu.
A mezi tím bude povstávat k moci a potom tři z nich vyvrátí, takže ať je z jakéhokoliv regionu, on bude tedy povstávat k moci. Mezi tím, co oni budou u moci těch 10 králů, tak on bude povstávat. On nebude mít moc nad celou zeměkoulí až do poloviny doby soužení. Antikrist začne získávat moc. Daniel 7:24 se říká, že další povstane po něm. A on bude rozdílný od toho předchozího, což je rozdílný a vyvrátí tři krále. Prvního 3,5 roku máme 10 králů, kteří tolerují nevěstku Babylon, což je tato falešné náboženství, toto hnutí. Takže Antikrist bude tolerovat těch 10 králů, ale vzejde z nich. Takže trochu se vrátíme před 3,5 letou polovinu. O čem tedy mluví Daniel? Něco o Antikristu, co právě Daniel řekl. On sundá tři krále. Co se tam píše? Musíme to skládat jako pucle, všechny tyto biblické proroctví, jako mozaiku. Když se dostaneme do prostředka doby soužení v Danieli kapitole 11 a pak máme povstání rohu, on tedy povstává a ostatní králové ho uvidí povstávat jako hrozbu. A tři z těch králů na něho zaútočí a v tom čase podle Daniela 11 on už má pozici v údolí, jezerelském údolí. A jeho úmysl teď je, že zaútočí na Izrael. Ano, vojensky. Takže oni vidí, že toto je jejich šance, že ho můžou dostat. Takže králové severu, ať je to kdokoliv, král jihu a král východu, zaútočí ve středu doby soužení a během této bitvy on obdrží smrtelné znamení, zranění a zemře a potom udělá falešné vzkříšení a potom se vrátí k životu a v tom bodě se dostává Satan do jeho těla a on se stane absolutním vládcem celého světa. Takže toto známka 3,5 roku, až se posadí do chrámu, na chrámové hoře, který bude v té době už postavený. Bude to tedy doslovné 3,5 roku známka doby soužení. A co se tedy stane? To, o čem jsme právě mluvili. Takže oni, když zaútočí, proč oni tedy zaútočí proti Antikristu? Protože ho uvidí jako hrozbu a že ho uvidí jako, že získává takovou moc strašně rychle. A oni ho budou chtít sundat od té moci. A pak ho tedy zabijou. Takže co myslíš, jako globalisti nebo elity, myslíš si, že mají nějakou lojalitu, nějakou věrnost? Neexistuje něco jako věrnost mezi těmito chlapci. Když jedna osoba z těch globalistů začne povstávat, tak ostatní řeknou, ne, to se nemůže stát, takže oni ho budou chtít sundat. Podle písma kapitoly 7, 11 Daniele, oni zabijou toho Antikrista. Oni ho zabijou. To není jako, že by ho zranili a že on bude předstírat mrtvýho. Ne, on bude fakt mrtvý, on zemře. Falešné vzkříšení a potom on vyvrátí tři krále. On zabije tři z těch království. A potom ostatní králové si řeknou, dáme si radši pozor, už proti němu nepůjdeme, kdo se mu může rovnat. Takže oni mu předají svou moc. A v tom bodě on cítí, že získal tu moc a jde do chrámu, do třetího chrámu. Ano, tak to po jeho vzkříšení tedy si oni uvědomí, že on je zpátky, tak se mu podřídí, protože budou mít strach a potom on se prohlásí za Boha a potom v tom chrámě vstyčí ohavnost a Židé si uvědomí, že je to Antikrist.
Neovládá Satan Antikrista předtím, než bude zabit? Je to dobrá otázka. Proč se na to ptám? Vrátíme se k Judáši Iskarockýmu. Neříká Bible, že Satan ho posedl, Judáše, v určitém bodě? Ano, to je pravda. A my nemáme konkrétní prohlášení, který by nám toto říkal, ale máme prohlášení, který říká, že ďábel mu dal jeho autoritu, aby dělal lživé znamení a zázraky, což nám říká Tesalonickým. Není tam konkrétní verš, kde říká, že by ho Satan nějak posedl, ale my se domníváme. Dobře, domníváme se. Proč se na to ptám? Špatné věci nejsou tak hrozný v první 3,5 leté periodě, než v té druhé. Takže Antikrist povede šílenou válku proti Židům a kdokoliv mu bude odporovat, ho zabije. To bude prostě řežba. Ano, on zabije 2/3 Židů. To bude neuvěřitelné, hrozné. Myslíte si, že holokaust byl špatný, tak netušíte, co se bude dít potom. Myslím, první 3,5 roku bude ovládán Satanem. Písmo to neříká. Já nechci číst tedy písmo, ale když se podíváme, jak to vypadá, Hitler a ty další lidé budou proti němu vypadat jako děti. Tento muž není pochyby o tom, že je posednutý Satanem. Ale nechci se dostávat dál do toho. Ale myslím si, že je to dobrý odhad, protože on má přístup k Satanově moci naprosto. Takže s Antikristem také přichází šelma na zem, což by byl falešný prorok. Zde se mluví o tom, ty a já jsme o tom už mluvili, že falešný prorok povstane k moci také v době 3,5 leté. On je přední muž pro Antikrista, to neznamená, že není aktivní ve světě, ale on nebude mít pozici, dokud Antikrist nebude mít pozici. Prvního 3,5 roku máme falešný ekumenický hnutí, když se dostáváme do druhé poloviny doby soužení, naprosto rozdílná, máme světového diktátora Antikrista a máme falešného proroka, který nutí lidi přijmout znamení šelmy. Mnoho můžeme probrat, můžeme si to tedy uzavřít. Co teda vidíme dnes? Jsou předstíny toho, co se stane v době soužení, ale my vidíme dnes, jak se to formuje, tak jak spolu teď mluvíme, tak se to ve světě děje, ty přípravy probíhají, je to takové nastínění toho, co se bude dít, oni už se snaží to zavádět a teď oni začínají, ale potom to bude v plném zavedení. Budou ovládat lidi, nebudete moci cestovat sem nebo tam. Bez papíru, který říká o tom, že máte určitou věc v sobě. Jdu, směřuji tam. V tomto rozhovoru, že my víme, že se stanou nějaké události před dobou soužení, a ty už se dnes formují. Co bychom tedy měli teď dělat? Jak bychom k tomu měli přistupovat v dnešních dnech? Přičemž víme, že vytržení je okamžitý, že hrozí okamžitě. Jak bychom tedy měli žít naše životy? Dobře. Možná nebudeme čekat 4-5 měsíců, než uděláme další rozhovor, ale jak bychom měli žít naše životy? Protože všechno, o čem jsme mluvili, všechno, věci už se doslovně dějí přímo před našimi očima a
pódium je připraveno a opona je připravena, všechno se to děje, celosvětová vláda, sledovací systémy, ovládání mas lidí, nedostatek zásobování lidstva, přírodní katastrofy se dějou po celém světě, teď už máme i energetické krize v Jižní Karolíně, byly zase zemětřesení, máme války, hrozby o válkách, máme zde mory a nemáme jenom opičí neštovice, ale máme také možnost toho, že přijde virus, který se jmenuje v praseti, který může skočit na lidi, takzvaně. Zde máme věci, které jsou opravdu reálné v dnešních dnech, ve kterých teď žijeme. Jak bychom tedy měli žít naše životy? Dobrá otázka. Začnou negativní věci. Jak bychom je neměli žít? Když vidíte všechno toto, nemáš se vžít do role přeživšího, že to jde do pekla a že já si tedy oblíknu bílý hadry a schovám se v koutě a potkám na Ježíše. To ne. Jsou věci, které nemůžeme zastavit. O tom není pochyby. Bůh to dovoluje z určitého důvodu, ale nic z toho nezastavuje to, co máme dělat. My máme od Boha, že máme konat práci našeho Otce a nemáme v tom přestávat. Co teď potřebujeme, je, my potřebujeme více lidí, kteří aktivně budou hlásit, protože mnoho lidí trpí teď v dnešních dnech. Jaký tedy je povolání věřících, odpovědnost, kam teda směřuju? Některý dary Ducha Svatého, jak teda bychom je měli používat? Co teda děláš s těmito dary? Pohřbíváš je do země, protože Bože, měl jsem strach, že si Bože tvrdý muž? Ne, radši je nepohřbívej. Protože budeš povolán k odpovědnosti u Bílého trůnu. A ty řekneš, o, všechno směřovalo do pekla, ale Pablo a Brandon říkali, že si mám sednout do kouta, tak jsem si objednal pizzu a čekal jsem na tebe, pane, až přijdeš. Ty líný služebníku, řekne Bůh, ty jsi měl pracovat a získávat lidi a zachránit je na loď záchranou, probudit věřící a ty jsi to proseděl v koutě. Znáte zbytek tohoto podobenství. Takže my musíme pracovat tvrdě, pracovat na poli a dělat to, k čemu nás Bůh povolal individuálně. Toto je čas, kdy my potřebujeme bojovat až do konce. A zde je otázka, na kterou se nás Pán zeptá. Bojoval jsi přesto, že jsi věděl, kam směřuje svět? Víš, ty jsi věděl, že ten svět se hrne do záhuby. Bojoval jsi přesto, že jsi věděl, kam směřuje ten svět? Stále si evangelizoval, místo toho, aby si 10, 20, 30 lidí, aby ti odpovědělo. Stačí, když jsi získal jednoho každých 6 měsíců. Učil jsi stále biblické hodiny, přestože se ukázal jeden, dva lidi. Přestože nikdo to nechtěl slyšet, budeš to dělat, přestože tak zoufalé časy jsou zde dnes, že jsi byl pronásledován. To tě nemělo zastavit. To je ten test právě dnes v těch posledních dnech. Ale ano, s tím souhlasím. Naprosto. Takže zde je poslední věc, kterou chci probrat. Máme 75-denní periodu, která je na konci doby soužení. Jak bychom ji popsali? Co to je? Daniel kapitola 12, zde jsou výpočty Daniela, kdy nám přidává 30 dní a pak nám přidává 45 dní na konec doby soužení, což nám dává dohromady 75 dní. Během těchto 75 dní věci se budou dít a bude se rozdělovat mezi ovce a
kozly, bude, kterým bude dovoleno jít do království, bude vzkříšení svatých, bude stavba mesiánského chrámu a sám Ježíš postaví ten chrám. Bude to trvat zhruba 75 dní, takže na konci 75 dní nastane první den milénia. Ale všechno musí být už na místě. Musíme mít vzkříšené lidi, musíme mít postavený chrám. A první den království je svatební večeře Beránka, ale někteří lidé si myslí, že se to stane během sedmileté doby soužení, tato svatební večeře Beránka. Ale není to pochopení židovské svatby, když toto říkají, protože zde je svatba, tato slavnost se děje, když nevěsta, správně, je zde na zemi. Ano, je to veřejný, není to soukromý. Takže by někde zůstali 7 dní v otcově domě a pak přijdou zpátky na veřejnou recepci a oslavu a pozvou všechny. To pozvání nebylo do otcova domu, bude to zpátky ve společenství, odkud vzešli, takže na zemi. Máme zde privátní svatbu, která se stane při vytržení, máme očišťující ceremoniál na soudní stolici Krista ten den, kdy chlap musí přivést oblečení, aby dokázal, že žena byla pana, což se stane během sedmileté doby soužení a potom přijdou zpátky do společenství a mít svatbu veřejně, kdy se rozdělí berá ovce od kozlů. Takže trošku je to srandovní pro mě, ještě nechápu jednu součást, kdy svatební oslava v nebi bude 30 minut mlčení v nebi, půl hodiny. Vydrž ještě. Řekl jsem to schválně. Co tam máme? 3 sekundy mlčení mezi tebou a mnou? To bylo dlouhý, že? To bylo divný, ale 30 minut jako mrtvýho vzduchu. Představ si 30 minut mlčení, kompletní mlčení v nebi. Oni se neradují. Je to příprava na obrovský soud, přesně. A můžeš si představit, když všichni toto oslavenci řeknou konec, konec, přestaňte slavit, máme 30 minut ticha. To mě vždycky působilo na mě hrozně, protože všichni musí zastavit jakýkoliv radosti a potěšení, které právě mají v Kristu. A nevěsta s ženichem, a zde máme přesně uprostřed doby soužení, to se stane přesně před tím, než budou vylity nádoby hněvu, nejhorší soudy. Ano, dámy a pánové, dostali jsme se ke konci. Ale víte, pastor Brandon, díky ti, to se vsaď, je hodně věcí, které jsme neprobrali, ale probrali jsme toho hodně, jistě. Takže naše modlitba je, kdokoliv poslouchá, pokud jste Ježíše Krista neurčili jako svého pána, doporučujeme vám, udělejte to teď. Věci, které přichází na svět. Pokud se vám nelíbí, co se děje dnes, to není nic proti tomu, co se bude dít. Lidé si budou přát, abychom se dostali zpátky do dnešního dne, protože to, co se bude dít v budoucnu, je šílené. Pokud jste neudělali Krista středem svého života, udělejte ho. Můžete, pastore Brandone, trošku nám říct? Jistě, je to jednoduché. Mesiáš řekl, že on dá věčný život každému, kdo v něho uvěří. A důkaz toho, že on může dát věčný život, za prvý, kdo je on? On je Bůh, Syn Boží. A druhá věc je, co udělal. Co udělal pro nás je, že on přišel na tuto zem, stal se člověkem, jako my jsme, ale bez hříchu. Žil dokonalý život, který my nemůžeme žít, a šel na kříž a obětoval za naše hříchy a stal se naší obětí a smířením. A když byl na kříži, zaplatil za všechny naše hříchy a zemřel, aby dokázal, že
oběť byla vykonána, byl pohřben a vstal znovu třetí den. A to je důkaz toho, že Bůh akceptoval oběť vzkříšením. A právě proto nám tedy Kristus nabízí věčný život pouze za to, že prostě v něho jenom uvěříme. Uvěříme v práci, kterou udělal, a že práce, kterou udělal, je dostatečná a konečná, protože jeho krev a jeho smrt odebere všechny vaše hříchy a obdaruje vás spravedlností, takže můžete se postavit před Bohem v Kristově spravedlnosti. Je to tak jednoduchý, stačí v to uvěřit, nemusíte čistit svůj život, to si pak vyčistíte, ale až si získáte spasení, ale základ přijítí k víře v Mesiáše, musíte umístit svou víru v Ježíše. Je to jednoduchý. Doufám, že to můžete dělat. Jediné, co musíte udělat, je zůstat v klidu, ve svém pokoji, kdekoliv jste, pomodlit se jednoduchou modlitbu, tak to, Pane Ježíši, vím, že jsem hříšník, prosím, odpust mi všechny mé hříchy, věřím v to, kdo jsi, věřím, že jsi zemřel na kříži za mé hříchy, že jsi byl pohřben a třetí den byl vzkříšen a že ti byl dán věčný život a že dar věčného života skrze víru, prosím, zachraň mě a díky ti za to, že jsi mě zachránil v Ježíšově jménu, tak jednoduchý to je. Amen. Když jste se rozhodli lidi, pastor Brandon i já, rádi bychom to věděli, kdybyste nám to napsali, napište nám, dejte nám vědět. Jsou věci, které jsem na začátku neřekl. Chci každému doporučit tyto malé karty, kartičky, a je tam text Evangelia na konci. Jestli chcete tyhle kartičky někde šířit, tak mi napište, já vám je pošlu zdarma, můžete je nechat na stole, v kavárně nebo v restauraci, dávat je na pláži lidem. A potom třeba mnoho z těch lidí se obrátí a mnoho z těchto kartiček bude zvednuto. Mnoho lidí v zoufalé situaci se obrátí k Ježíši Kristu. A všechno, co musíte dělat, prostě nechte ty kartičky. Dejte to někomu. Oni neodmítají vás, oni odmítají Ježíše Krista. Neberte to osobně, když lidi nebudou chtít ty kartičky.